Krásky, vítám vás u dnešního videa a dnešní video bude teda první letošní halloweenský tutoriál a bude to teda na takovou temnou vílu a je to taková zlá, temná dark fairy, nevím jak to nazvu nebo tak nějak, prostě nějaká víla asi, taková zlá. Je to takový hodně lesklý, tmavý, tady to jsou už tak praskliny, co vypadá tak nějak divně, se mi úplně nepovedlo, ale jinak dobrý, jinak si myslím, že to jde. No a pokud teda chcete vidět líčení tohoto, tak můžete koukat dál. Takže můžeme teda začít, já teda začnu asi pletí, protože tu chci hodně, hodně bílou, to nebude tak těžký. Já teda použiju jako první bázi, aby se nám to líp prostíralo, takže použiju tady tu Baby Skin od Maybelline, tu mám hrozně ráda. Tak, když tu vždycky nějakou světlou pleť, tak určitě používám Dermacol Makeup Cover. A to teda v tom nejsvětlejším odstínu, a to teda 208, takže to budu úplně super vybírat. To půjde. A to teda nanesu přes celý obličej. Protože chci mít pak takovou jako umělou pleť, jo, a jako hrozně vybledlou. Tak uvidím. Teď nepřijde tak jako extra světlej, ale až se rozetře, tak bude. Teď to celý zafixuju pudrem, zůstaje tenhle ten od Dermacolu. Tak, teď asi půjdu na oči a já použiju Van Shimmer paletku jako první asi. Ne, 96 paletka máme od Zoevy. To už se prostě pracuje vždycky hezky tady na těch šílených tutoriálech. A já se vezmu nějakou obyčejnou hnědou. A vystínuju vlastně normálně záhyb oka. Si vezmu tmavší, takovou už skoro jako černou. Teď si vezmu Van Shimmer paletku a přes celý víčko nanesu a smíchám tady tenhle ten tmavý šedej s nějakým stříbrným. A to dám teda přes celý víčko. Vezmu klasický černý stín od Estylu a nějaký normální štěpeček, tady tenhle ten, a nanesu to s ním teda do vnějšího koutku oka a zkusím to protáhnout víc takhle do takového Včka.
Teď vezmu tady tu takovou vínovou a pomocí jí to teda rozblendím, ty ostrý hrany, tady tímhletím štěpečkem. Aby to vypadalo víc tak jako krvavě. Nějak takhle. Teď černou tušku a tu teda nanesu po celý dílce waterline. Teď tam zase nanesu tu černou. A zase rozblendím těma vínovýma. Teď jsme tady ty fialové stíny od E-Stylu a ty dám teda trošku přes vrchní víčko, na střed vrchního víčka. Jen tak jako prstem. Teď teda linky. Použiju tady ten normálně gelový štěpeček od Essence. Tak, teď si nám budu hodit tyhle řasy, konečně, tak tady je využiju a k tomu teda lepidlo duo, takže jdu lepit. Tak, teďka obočí a to bude teda hodně dramatický, no, nevím, hodně, tak jako víc, no. A vezmu si teda tu tmavou hnědu. Nanesu řasenku na spodní řasy. Teďka jdu teda konturovat a já bych chtěla něco jako tmavšího. Já si vezmu možná zase tady tu shadow. A tady ten štěpeček, nevíte. Zkusíme. Na tváře použiju tuhle tvářenku od Alverde. Jenom trošku zase tak živě nechci vypadat. A chci trošku víc rozjasnit, protože tak díla nějaký bílý prach, nevím, zkusíme, aby jsme se líp leskli. Udělám gelovýma linkama takový jakože prasklinky, aby vypadalo tak nějak jako víc drsně. Takže zkusím na čele tady udělat nějaký takový jako, já nevím, no. Maličko vezmu zase ty vínový a maličko takhle to rozblendím. Teď do toho dám ještě trošku takhle zlatý. A k očím ještě trošku třpítek. Teď je rty a já použiju se asi černou. A přesto trošku tady ty tmavý rtěnky. No a tohle už je teda celý líčení a doufám, že se vám líbí. Je to takový, jako líbí se mi to. I mám to za teďka líbilo, jak jsem jí to šla ukázat. Teďka jsem se trošku v koupelně zděsila, zapomněla jsem šla ještě obalovat něco do kuchyně. A šla jsem do koupelny a kouknu to celé. Zase zděsila jsem, zapomněla, že jsem takhle namalovaná. Ale jako myslím, že se mi to docela povedlo. Možná to považuji za můj asi nejlepší
nejlepší halloweenský tutoriál. To se mi docela jako hodně líbí. To dramatický líčení k tomu, ta pusa tmavá. Jo, tentokrát se musím pochválit. Tak, já doufám, že se to líbí třeba i vám, že to třeba vyzkoušíte, nebo já nevím, jestli někam půjdete, třeba takhle, nevím. Ale můžete to vyzkoušet, budu ráda, když mi pošlete třeba fotky na e-mail nebo na Facebook, kamkoliv. Já se ráda kouknu na vaše výtvory, jak se vám to povedlo. A já se s váma zase loučím a mějte se krásně a zase příště. Ahoj!